Prostě nejsme na takovýto typ akce připraveni, pane. Já vím. Ale ať jsme připraveni nebo ne, čeká nás těžký boj. Majore, jste v pořádku? Nejradši bych vás poslal na rajony, ale bohužel se obávám, že vás potřebujeme na frontě. Na frontě? Ale pane, ještě jsem nedokončil výcvik. To mi povídejte. Jenže my máme právě teď víc tanků než tankových osádek. A Sověti nás zatlačili na ústup. Stojí proti nám komouši? No, nosí ruské uniformy a řídí ruské tanky. Ale bojují jako... Tedy zatím jsem nic takového neviděl. Můžete se mnou počítat, pane. Řízení té věci jsem už skoro zvládl. To doufám. Ve vašem zájmu. A v zájmu vašich lidí. Když už o nich mluvím. Mají volno, kde tak si vyjeli do Latrinit, pane. Dobře, seberte se, vezměte svůj tank a vyzvedněte je. A hlaste se u majora Sutherlanda na cvičišti. Ano, pane. A pohyb. Zatímco tady kecáme, ruské tanky se prohánějí po Maldenu.